Posledním turnajem úrovně 1000 je na okruhu ATP tradičně podnik v pařížské hale Bercy a ani letošní rok nebyl výjimkou. I bez nemocného Itala Jannika Sinnera a odpočívajícího obhájce titulu Srba Novaka Djokoviče byla konkurence skvělá a odpovídala tomu také kvalita zápasů. To úplně nejzajímavější jsme pro vás jako vždy vybrali do naší tenisové hitparády, která právě startuje. Velkou radost dělal celý týden domácím příznivcům Igo Amber, který po 13 letech zajistil pořadatelské zemi finálovou účast. Po cestě k ní předváděl na kurtu úžasné věci, což dokládá i tenhle jeho lob ze čtvrtfinálového zápasu s Australanem Thompsonem. Ještě o jednu rundu dřív si rodák z Met připsal nejcennější skalp v kariéře. Světovou dvojku Carlose Alcaraze porazil 6-1, 3-6 a 7-5 a duel mu svojí houževnatostí pořádně znechutil. Na svoji stranu totiž zázračně překlopil i výměny, které se už zdály být ztracené. Třetí místo našeho žebříčku si zasloužil Nicolas Jarry. Chilan se sice v Paříži na rozdíl od Ambera musel před Alcarazem ve druhém kole sklonit. Svoji kůži ale rozhodně neprodal lacino. Ovládl i nejhezčí rally zápasu. V jejímž závěru Španělovi nepomohl ani úder hraný mezi nohama. Dvě nejvyšší příčky tohoto vydání Top 5 si podmanil Alex de Minaur. Čtvrtfinále s Dánem Runem, které patřilo k ozdobám turnaje, sice prohrál, přesto přiživil svoje šance na premiérový start na turnaji mistrů. V téhle výměně vytáhl na Severana svou hlavní zbraň, takřka neprolomitelnou defenzívu založenou na vynikajícím pohybu a čtení hry soupeře, a bod tak putoval na jeho konto. Stejný mač ještě jednou, jen o pár minut později. Australan se i tady dostal pod obrovský tlak svého soupeře, jenže nic nevzdal a za bojovnost se dočkal zasloužené odměny. Své úsilí korunoval de Minaur u sítě vítězným stop volejem a od nás má za to první místo. Už jen doplním, že šampionem pařížského Masters, na kterém žádný z Čechů tentokrát nepřešel přes první kolo, se stal Němec Alexander Zverev.